V pondělí 15. června se v obřadní síni Městského úřadu Hlinsko konalo předání finančního výtěžku třetího ročníku benefičního plesu. Pořadatele plesu občanské sdružení Provaz Hlinsko přijal starosta města Hlinska Miroslav Krčil, který ocenil přínos tohoto projektu. Cílem občanského sdružení je podpořit především jednotlivce se zdravotním a duševním onemocněním nebo zastřešující neziskové organizace v mikroregionu Hlinsko. Pavel Dufek ze sdružení Provaz po úvodním slovu pana starosty poděkoval všem, kteří se na organizaci plesu podílejí na úkor svého osobního volna a bez nároku na odměnu. Velké díky vyjádřil rovněž k široké základně sponzorů, kteří v projekt benefičního plesu věří a podporují ho, a stejně tak k lidem, kteří ples podporují svojí účastí. Následně byly předány členy sdružení dárkové poukazy. Celková suma se vyšplhala na 165 tisíc korun. Částku 30 tisíc obdržela Karolínka Dyrinková. Dalších 20 tisíc pomůže Davídku Kopeckému. Organizace Fokus Vysočina a sdružení tělesně postižených obdrželi na svůj provoz shodně po 20 tisících korunách. Základní škola praktická a speciální si odnesla 25 tisíc, azylový dům pro matky s dětmi v Hamrech 10 tisíc, nezisková organizace Immanuel 5 tisíc a speciální třída včeličky v mateřské škole Rubešova 10 tisíc. Pořadatelé ještě jednou všem děkují za podporu a těší se na čtvrtý ročník, který se bude konat v multifunkčním centru 12. března příštího roku.